V sobotu 27. června mohly děti společně s rodiči znovu navštívit strašidelný les u Lázní Bělohrad. Hned na začátku se děti pozdravili a vyfotografovali s pohádkovými postavami. Co je to vlastně strašidelná bažantnice? Strašidelná bažantnice? No, víceméně spolek recesistů, který se nazývá spolek Frič a zaměstnanci úřadu nebo města Lázně Bělohrad připravili pro děti kouzelnou svatojánskou noc. Čím více se postupovalo do nitra lesa, tím více narůstala v dětech zvědavost toho, jakou další postavu uvidí. Potkat tak mohli například Pipi Dlouhou Punčochu z Piráty, kteří vozili děti na loďce. Ze setkání s čarodějnicemi nebo s Krtkem byli ti nejmenší nadšení. Starší máme sexy pavouka. To je nádherné. Krásný červený. A pro ty úplně odvážný mám i výstřih. 40 let tu čekám, ženicha hledám a zase jsem ho letos nenašla. Předpokládám, že příští rok konečně přijde. Takže chlapci, svobodní, pohlední, výkonní, čekám na vás, ještě vydržím. Poté už je ale nápis upozornil na to, že vstupují do strašidelného lesa. Aby pořadatelé dostáli svým slovům, hned za zmiňovanou cedulí byly vykopané hroby. Tohle děti pořád ještě brali jako legraci, ovšem jen do chvíle, než museli projít peklem se strašícími čerty. Kolik je strašidel a kolikátý je tohle ročník bažantnice? Strašidel máme kolem 80, máme letos třetí ročník, a po každém ročníku říkáme, že už je poslední, ale pak nás to za rok přejde, takže budeme pořád další. Doufáme, teda uvidíme, pokud se dětem líbilo, tak snad přesvědčím strašidla, že vydržíme. Při putování lesem návštěvníky přepadávali loupežníci a ještě si přitom stihli opět kuře. Prostě vše bylo téměř jako z reálu, z času, kdy loupežníci opravdu loupili po lesích. Všechny masky byly dokonalé, dotažené do úplných detailů. Děti se mohly zasmát i bát a určitě jim takováto procházka lesem utkvěla v paměti. Loňský ročník navštívilo odhadem 1500 lidí. Na ten letošní se přišlo podívat o poznání více rodičů a hlavně dětí. Pro naši televizi Jitka Sochorová.